This should be interesting. Zdravíčko, dobří lidé, vítá vás zpět Biohazard Joker.cz. Pokračáme v GTA 4 DLCčku Ztracení a zatracení. Tady jsme zajeli k tomu Stubbsovi a mám takový pocit, že tady tu cutscenu budu muset jako trošku cenzurovat. Paráda, paráda, jak tenhle ten butler, ne, jak se úplně posral a jde do prdele. To bylo dobrý, ne, jak tady přejelo někoho auto, ale on ne. Já nechci být svědek tohohle toho trestného činu, prostě zdrhá pryč. Jak prásknul do kopy, jak tam stál u těch dveří jako připraven jako mi odnést kufry, ale jakmile mě přejelo auto, ne, už tady zdrhá. Co si tu zdrhá, že jak prostě, ne, neunavně, ne, hele, já jsem v klidu, jo, nemusíš tady dělat machra zase. Ach jo, chudák. Úplně v pohodě, ne, mě tam srazí auto, jak Homer Simpson prostě zdrhne. Vyhněte se mi, uhni, you can play online, nechci hrát online, já jsem forever alone, nezapomínejte. A myslím, že tato ukázka bude muset být cenzurovaná, pokud vím, která to je. Máte schůzku? Ano, pod tímhleto roztrhaným drogami prolezlým exteriérem leží srdce skutečného zbohatlíka. Chlape, je 21. století, lol, jolo, swag level milion, ty butlere. No, teď máme se setkat s Tomem Stubbsem a on je zrovna v nějaký sauně, že jo? Ten je skoro v každé ukázce snad v sauně. Co to tamhle je za obraz nějakýho bukvy? Jo, je ve spáčku, no. Tohle budu muset pak cenzurovat. To měl mít masáž se šťastným koncem, že jo? A my jsme ho tak vyrušili. Jsme hrozí kazišuci. So, you're David Grossman's friend. Oh yeah, we're old buddies. Love the old boy network. Yeah, I can imagine. So, what is it that you want? Could you excuse us, sugar? Okay, sure. And thank you. Best massage I ever had that didn't involve a happy ending or a sense of guilt afterwards. Nejlepší masáž, kterou jsem měl, která nezahrnovala happy ending, jako šťastný zakončení, nebo nějaký pocit viny potom. Nemám žádný tajemství, ukážu ti svého malého guvernéra. Grossman tells me you're reliable. Jak teď dělají rockstáři, že to jako neukážu vám ten penis úplně naplno, jo, ale až bude jako prostě Johnny odcházet, hej Johnny, tada, tady váš penis přímo do kamery. Ježišmarja, ty už se tomu hrozně blíží, ne? Pro boha, proč rockstáři, nemusíte ukazovat úplně všechno, jako klid. Ale jako nejsem sexisticky, nemusíte ukazovat jako ani ženský nahý, jo, ale ježišmarja, už jsem to zase viděl na tom křoví, já takhle dám ruku, já to nechci vidět. Pane bože, Tome Stubbsi, jako je, radši než tebe Stubbsi, mám Stubbse, zombíka v rebelu bez příčiny, bez pulzu. Popijem tu opět černý chmelomok a zarůstám vousem a vlci už jdou sem. Jsem chudý, jsem sám nemocen. No, jsem chudý, nejsem už sám, aspoň že tak. A nemocen jsem jako trošku. Takže hej, můj život se obrací k lepšímu. Aha, takže máme oddělat jeho strýce, strýčka skrblíka. So is being arrested for drug running and spending the next 30 years in prison. Ježišmarja, já jsem teď nechtěl krknout do mikrofonu, tak jsem to prostě, jsem hříhnul, prohnal jsem to nosem a teď pardon, teď budu hrozně ubrečený u toho. Jo, ten černý nápoj sice nej mi dává. A ještě se mi u toho lepí držka, jak mi půjde pěna od huby, jak vzteklýmu čoklovi. Že já jsem si nedal vodu. Já potřebuji ale nějak nakopnout trošku kofeinu. Levis will give you a package on the way out. Right.
A teď se dne. Klebec. Trust me. I am what I am. But I look out for those who help me. A blackmailer with a conscience. Beautiful. Přestaň tam vystavovat toho svého Dickince. Ježíš Maria, ještě jednoho tam dej do té kamery, dík. Ho, jak jsme vyšli ven a vytáhli jsme z kapsy raketomety, jo, to mi připomíná CJ, ale máme furt tyhle ty super svegerský zbraně, tady tu opakovačku, že jo, samozřejmě dvojhlavňovku nesmí chybět, tohle je taková obyčejná. Hele, ten raketomet prostě vytáhne z bundy, že jo, tada. Neuvěřitelné, kde to máme, máme to nějak blízko nebo ve Mutágo? Ohohoho, tak tady se někdo posral v kině, tak to určitě si vememe Mutágo. Pardon, pane taxikáři, nastoupím k vám s raketometem v kapse, jo, nebo spíš v ruce teď. Tak, do Final Destination, brácho, běž tam. Jdeme do toho. Asi máme sestřelit letadlo, jak tak čekám, že jo. Něco o falešným teroristickým útoku mě dostává k lebici. You can either, můžeš si vzít helikoptéru, jo, můžeš ji sundat i když přistává, nebo konvoj, jakmile bude vyjíždět z toho letiště. Bla, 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 takže teď si musíme vzít, takže zkusíme se sejmout helikoptéru, až bude přistávat. No já bych radši sejmul ten konvoj, až bude vyjíždět z letiště, protože jakmile teď pojedeme na letiště, tak budeme mít rovnou jako nějaký 4 hvězdy, jo, takže find a way to take out the target, že bych to, tyhle to je hrozně obrněný, ale tohle toto nedám. Vidíte to? Já sice mám jako spoustu... No... Počkej, já si takhle zajedu, ale to tam netrefím, stejně to netrefím, to nedám. Já to jako zkusím takhle tu misi, ale... to nedám, hele, sledujte to, jak to nebudu dávat, jo, ono to stejně jako... Já tady to nepřeskočím, ani ten plot živej, no, super. Jo, ani nevyskočím na auto, dobře. Ježíš Maria, no, dobrý, takže asi následuje jako s konvojem. Jo, Johnny, ty jsi opravdu umělec. V skutečnosti umělec to, jo. No a jenže teď se, jo, zůstaň na tom. Teď si vem raketomet, plz do ruky, dělej. Sakra, to jsem už minul tohleto, ne, on... Sakra, já nemám sniperku žádnou, ne. Já jsem to úplně teď pojebal, ale úplně jsem to prostě dojebal. Já jsem to teď prostě úplně dojebal, ne, místo abych jako... No tak sejmi ho, ten výbuch, ať ho sejme. Tyve, já za ním nechci jet. To bylo, já nechci jet za tím cílem, no super. Takže ano, já jsem si to zkomplikoval ještě 10x tolik, než jsem měl. Takový jsem já, znusí nudle král, ano. Ano, už slyším, jak poměrně ten vrtulník, kde je opravdu, no, teď je mrtvej, teprve. Protect, co protect? Target is dead and you are locked inside airport. Jo, takhle, já jsem ještě zamčený, jo, lock inside airport, no to je ještě lepší, ještě tak 10x lepší, ano. Locked inside airport, ale nevím, co by to tam ještě říkalo, že musím si najít cestu ven, nebo co. Tak, tady toho rovnou srazím, baklažána. Tak, takže jsem tu uzamčený, paráda, asi tu není nikde vrtulník na vypůjčení. Jaká je cesta pryč? Aha, takže musím je tamhle to úplně z nejzdlouhavější cestou. Paráda, Tome. Tak trošku se nažerte olova, já to tu zkusím nějak vykorčilovat, tamhle letí vrtulník vlevo, už se na něj třesu přímo. Už zarůstám vousem a vlci už jdou sem, jsem chudý, jsem sám nemocen. A hlava mě pálí a v modravé dáli se leskne a třpití můj sen. Sárára, severní vítr je krutej, počítej vojáku s tím. No, ach, baklažáni. Díky, vole, máme už jenom 2 hvězdičky poldu, no tak, jako by se nechumelilo, prepáč, děkuji pane Stapsi, naschledanou, ale ne, teď už zase tamhle jsou policajti, já je nechci. Já jedu takhle, aby mě neviděli a oni mě stejně uvidí, ano, samozřejmě se posunul kruh hledanosti o dalších pár centimetrů na minimapě, takže já to tu musím takhle prostě projet, like a Bauhaus, ano, přede mnou jsou další poldové, protože YOLO. Vždycky se musí přede mnou zjevit nějaký ty menacing poldové, nějaký ty ostřílení kovbojové. A zase přede mnou jsou poldové, ano, takže já tu budu zase teď jezdit jak kikot půl hodiny, než se jich zbavím, paráda, Tome. A to mám jenom 2 hvězdy, to se docela jakože divím. Dobře, až se jich zbavím a budu, nebo až se jich zbavím, tak se prostě ohlásím, dobří lidé, dřív to nemá cenu, prepáč.
dobří lidé, myslím, že můžu-li být spokojený, tady mi jede rovnou taxík přede mnou, paráda. For a quick online game, já nechci ale quick online game, víš, to je ten tvůj problém, ale mám pěkně jakože havarovaný auto, už by to tam brousilo ty kola. Jak to ještě pěkně syčí, ne jo, tak ať si to autíčko odpočine trošku, já si tu zatím stopnu svým tělem taxík. Sadly, Stubbs, I'm not gonna be able to disappoint you. Your uncle is no longer with us. For my conscience's sake, I hope your lack of humanity is a genetic quality. Doufám, že tvůj nedostatek humanitnosti nebo jako humanitárnosti, jakoby prostě lidskosti, je prostě jenom geneticky daný. Ale jo, zaskoč do klubu, až budeš chtít. Já si napřed ale jdu, pardon, dobře lidé, že krkám, ale já ten černý nápoj. Já si jdu ale napřed sem pro brnění zdarma, jak je už jakový můj nešvar, že ano, takže si tam pěkně zajedu a až potom se uvidíme u toho Stubbse opět. Doufám, že tam bude trošku svíc zakrytý penisem, než byl minule. Tak paráda, dobří lidé, tady je najednou vymetýno, ne, město ruchu. Jako tohle a v New Yorku asi nenastane nikdy, no, že by jako na jedné silnici nebylo takhle v tom pruhu ani jedno auto. To je jako, kolik je hodin vůbec, jako 6 ráno, to je docela jako, proč tu není vůbec žádný auto nikde, a co nám předtím vlastně psal Stubbs, ukaž mi to, messages, Stubbs, my sources tell me you've been locked inside, jo jasný, to už mi psal ještě do té mise. To už nezájem, brácho, já už jsem zkrátka z té mise vypadnul, offroad, spíš offroad, ne, by to mělo, teď už se mnou zacházíš jako z honorací, že jo, ty, Rosenkarle. I don't really know what you mean, sir. Takový Alfred z Batmana. Naplňuje tě to, tady je posluhování těmhletěm bohatým blbečkům. Ale ty jejich animace těch obličejů jsou opravdu divný. Předtím byli a teď tenhle ten discount Alfred, ne? Are you happy? Ale ne, já nechci ho zase navštívit v té páře, pane bože, teď už se nebudu brát žádný skrupule, teď tam rovnou bude penis na té sedačce. Ježišmarja, to bude nějaký tady cenzur, to bude scenzurovaný mnou, je tohle jak prase. Dobrý, máš, je, díky bohu, máš na sobě ručník, díky, ale ty ho zase určitě sundá a podívej zase do ukázky, ukážu ptáčka. Usměj se, vyletí na tebe ptáček. Nejsem na tohleto je moc oblečený. Jo, to musí být docela drsný, nejít jako v té kožený bundě do páry. Jako co já vám asi pára udělá z kůží, s koženou bundou a s latexovými kalhotami? Pull some strings or something? No, I'm afraid not, sport. Way too far down the line for that. Too much red tape. Yada, yada, yada. No, all you need to know is that these gentlemen are in a prison transport bus, and you, my friend, need to liberate them. Ah, sakra, ty budu osvobozovat nějaký vězně, nebo co, v nějakým prizoním, je vězeňským transportním busu. Get them out of there, and we will make it worth your while. Dostaň je odsud, jo? Takže to je všechno, co potřebuju. Díky, Stubbsi, že si neukazoval svoje pérko. Jsem ti vděčnej, opravdu. Hele, tamhle na mě furt čeká ten tágoš, ten je ale milej, doufám, že ještě nepráskl do kopy ten dědek. Výborně, děkuji, pane. Opravdu sympatický člověk tohleto. Sympaťák, opravdu, díky, že jsi tu na mě počkal. Cením si toho. Tak, tady bude nějaký bus, že jo, bez tak budu mít... Zastav, plz! Hele, tady máme rovnou policejní auto, kdybych chtěl. Já nechci, ale jolo. Co to bylo, jak doběhnul prostě, jak podělanej, jak pokakanej doběhnul. Já žeru střepy! Přišvada, všichni ty vytloustý policajti samozřejmě, stereotypy, že jo, policejní. A tady jde nějaký Hannibal Lecter, ne, ten váš spokouše ještě.
No, opravdu, tady je opravdu nějaký Hannibal, kanibal. Počkej, co chci, take control of the prison transport bus. Aha, no tak to bude tohleto, ale jako zase trošku těžší, ne? Tak počkej, jako oni... No, díky. Jako pane policajt, nezatkrete tady tu ženštinu, která mě právě srazila, jen tak. Sice jsem stál uprostřed vozovky, já nevím, že to nemá, ale... Jako měl by nějak vyjet, ne, ten transport bus, snad se tam nemusím probojovat, to můžu snad počkat, až vyjede, to nemusím jako teď. To můžu nějak při cestě, ne, jako se zmocnit vězeňského autobusu. No jako kdybych musel teď a oni se tam fakt nějak jako teprve štajfujou. Je, já tam nechci, zase po mně půjdou desítky a desítky chlupatých. Tak pokřižuju se, i když nejsem věřící, ale vím, že jdu na jistou smrt, takže snad mě do nebe vemou, aspoň teda Johnnyho chlebice. Já vím, tohle to bude brutál, no, to bude brutál, sestro představená, matko představená. Because I'm happy. Headshot, bitch. Co ty tu se furt kreješ? No, rovnou tři hvězdy takhle z fleku, protože jolo. Počkej, nesebral jsem předtím, oh, ne. Ano, nemachruj, co děláš, machra? Ty ve... Nechceš na to do toho nastoupit, já takhle rozstřelím nohu. Plus nastup do toho, jo, Johnny. Neser se. Chlíst, nažer se. Hele, ten najednou neměl tu masku už. Jak to? Ne, nechcete, abych vám překládal, co právě řekl, ne? Jelikož jsme právě všichni jedli, tak dorazíme teď do naší destinace. Tenhle má štěstí, ten je jenom omráčený. To je prostě jediný, který to neodsral hůř. No super, tři hvězdy, nech se páčí pán, nech se páčí, to jsem zvědavý, jak jako s tímhle prisonským autobusem, jak ujedu, jo, jim, tak to jsem hodně zvědavý teda. To asi nebude jen tak, jako brnkačka, za chvilku po mně půjdou, no. Au, projedu to tady, já už to jedu prostě na hulváta, ne, to GTAčko je už jolo, tamhle vrtulník, ano, to určitě ujedu, jo, ujedu tu všem policajtům tři hvězdy, co to je, no, jo. Tady ještě ta fyzika, ne, v tom GTA 4, to chceš? Tě, kolik je tu těch zátaras kvůli jednomu vězeňskému autobusu? Nechcete tak trošku jako na to zapomenout už na tenhle ten autobus, když vám nic nedá? Tak, já nevím, jestli můžeme jít autobus přesprejovat, ale mám takový jako mizerný pocit, že ne. Já žeru střepy, hele, tady mi to něco připomíná, když jsme byli s Nickem tady v tom zákoutí. Tyhle, Na těch chodnících přes ty lidi se mi opravdu mizerně přejíždí, to je... No tak, už jsme skoro venku, vrtulník mě skoro nevidí, že jo, tady dojedu doprava, vrtulník neví, kde jsem, tady se někam ztratím, žádný prosím autíčko policejní už, co fakt, co mluvíš zase sprostě, to, že si vězeň neznamená, že budeš mluvit sprostě jak nějaký dlaždíč. No, samozřejmě jedou proti mě policajti, ano, tak proč to protahovat, že jo, jej. Já se tak těším, až jim ujedu už. Lose the cops, no nepovídej, ne, vůbec nemám za zadkem moje paterčata tady. Vymři. Já žeru střepy. To je nějakých siren za mnou, to se mi zdá, že se mi zabagovala hra. Fucking politicians, ano, v skužičnosti. Tak, ty se tam nějak vysekali. Já tu zkusím jako se vymanit z drápu policejní korupce. Tyve, oni jedou všemi směry tady ty policajti, jako jak to mám udělat tohleto? Jedni jedou jedním směrem, další jedou druhým směrem. Jako jak se tady má jeden člověk v tom zorientovat? No to jsem neměl dělat tohleto. Vidíte, jak tam krásně takhle zase projedou, ty zase projedou tamhle. Tyve, jakože mě ty policajti ale docela štvou, ať mě nevidí, ale jo, samozřejmě mě viděli. Super, suproš. Aspoň je takhle poválím trošku. No, hlavně nechoďte zpátky na kola, dík. Já žeru střepy. Don't worry, žer střepy. Don't worry, žer střepy. Nevidíte mě, sakra, nevidíte mě. Au. No, super. Ano, v skutečnosti nejlepší. Znáte tu rutinu, dobří lidé, až se jim ztratím. Uvidíme se. Yes, je to tam, dobří lidé. Hů.
Tak, dostaň autobus do nějaký přistávací zóny, či co mi to řeklo, nějaká olejová továrna. Hele, ono je to docela blízko. Kdybych věděl, kam mám je, tak už jsem tam mohl jet dávno. Tak, teď to tu vyšpaciru takhle, hlavně jak bych to nepřevrátil na poslední chvíli, ten bus. Hele, s kapsulkem můžeme se koukat takhle za nějakýho vězně, že jo? Úplně. Takže za co vlastně sedíte, pánové? Tady to jsou jenom bílí límci, to znamená, že páchali jenom nějakou administrativní zločiny. As you wish, dear boy, ale taky má angličtinu na super levelu. Jakový študovaný vězeň, to je bez tak opravdu nějaký Hannibal Lecter, študovaný, že jo, chytrej, ale má rád lidské maso. Takový požitkář novodobej. Tak, teď jdeme k té olejové plantáži, oil plant, já nevím, co to je oil plant, jako nějaká... Tady zase nějaký UFO porno se odehrává mezi tím motocyklem a tím jeepem. Ach jo. Ale jako, nemůžu teď ani na nic zaťukat, ale musím zaťukat hned, jak tohle video nahraju. Zatím mě policajti jako na mě nic nemají. Vždycky třem hvězdám upláchnu jako s bravurností. Tady už ten si pro ně jde, ne? Tenhle ten bezďák, jak tam šel. Děkuji. Ale opravdu vybrané chování nemá tenhle ten Hannibal kanibal. Tamhle jak spadnul ten autobus vězeňský sám do vody. A v skutečnosti skvělá jako mořeplavecká píseň tady. Ten rokec, jak tam zní prostě ten heavy metal, jak najednou zazní, když dodíláte misi, že jo. Hele, přistavili nám tu rovnou autíčko, ano, zavolej si Stubbsovi, to víš, jo, ještě na poslední chvíli. Neboj, ty pánové nepotřebujou štěstí, viděl jsi, měl jsi je vidět v 73. Jo, jak teď ještě prostě naznačil, ne, jako Johnny. Myslím, že jejich pravý problém by mohl spočívat v jednom z nich během té jejich plavby bez jídla a bez pití. Když se najednou ten kanibal tam podělá, nebo začne prostě všechny maniakálně vraždit, ale hej, to už není můj problém, že jo, já jsem svoji část mise splnil, že jo, takže lol, jolo, Billy, co nám píšeš? Potřebujeme tvůj input na, v diskuzi, Johnny, přijď do hauzu, do nějakého hauzu našeho, do nějakého ukrytu. Tak jo, dobří lidé, ale já to tu utnu, zajdeme k Billymu, ale to už v příštím partu, protože bez tak tohle hraju nějakých už 20 cca minut, jsem taky unikal chvilku poldům, že jo. To bude sice vystřižený, ale jolo. Co tady ten policaj s tou nákupní taškou, co to má znamenat? Ne, ale dobře, ještě si vyzvedneme hovoru od Ashley, neodjíždí nikam. Johnny, potřebuju pomoc. Jedu v nějakých hodně špatných věcech, potřebuju rytíře v lesklé zbroji, aby mě z toho dostal. Ale neřekne mi to teď, že mám plnit misi, ne, to mi neříkej, no. Já už jsem chtěl ukončit, no. Super, no, takže jedeme ještě rescue note Ashley z nějakých sraček, do kterých se dostala. Ano, tohleto video nebude mít 40 minut, ne. Ještě, že jsou tu tyhle ty v tom GTA 4, ještě, že jsou tu tyhle ty nucený mise, kdy musíte opravdu plnit úkol a nemůžete si vybrat. Ty miluju opravdu, ty jsou do let's playe, úplně magnifik vynikající. No tak co máš pro mě, vystřílej celý barák tady gangstrů, běž nahoru a najdi Ashley. Bez tak se budeme muset probojovat potom skrze armádu jejich milenců, že jo, a drogových dealerů. Jak Max Payne normálně tohleto. Find Ashley, no. Tak to bylo rychlý, ona je jenom v prvním patře, že jo? OK. Tak, vememe na ně raket... Ježišmarja, co to je tohleto? Co to... Najednou auto vsadne, tady zase někdo ožil. Tak, vemu na ně tady luparu, tradiční sicilskou pomstu. Jak ty to do nich nametám, do nich by se i hodil takhle ty, jako ten raketomet, do nich prdnout jeden. Prd, takhle vám to tam naprdám. Naprdím vám tam takhle ty broky do kožichu, až vás obskáče rosnička. Tak, hlavně nesejmout Ashley, jo, bacha na to.
Tak co, Ashley, ty stará fetko. Čím se zase sjíždíš, jakýma sedačkama? To je průser, když máte takovouhle osobu ve svém životě. Kde mám telefon? Kolik je vůbec hodin? I'm not the one messing up my head on a week-long ice bench. I remember when you used to mess around at my place. It don't happen anymore either. Take me home, man. Crashing hard. Ztracená existence. To je jak ty básníci, o kterých jsme se učili v češtině. Ztracené existence, ano. Jak se jim říkalo, zbyteční... Ježišmarja, tady se ještě někdo troufá s baseballkou jako proti lupaře. Teď jsem ještě asi sebral tu baseballku. Kdo to počítá, kolik dní jsem byla střízlivá? Teď nám tu zamknuli před nosem, super. Hej, díky, že se teleportuješ. Ale jakože utíká jak maratonka, ne? Normálně na to, že se sjíždí nějakým heráčkem. Tamhle nám zrovna odjíždí taxík. Papa, taxíku. Teď chce od nás praštit. Už drž hubu, prosím tě, ale go back for Ashley. Hele, taxík, yes. On jde pro nás, taxík, ten je ale milej. On věděl, že potřebuju pomoc, tedy bez tak... No jasně, že to je na třetím ostrově, protože proč ne? Tak zastav tágo, prosím tě, hlavně se nezastav o moje tělo, jo? Nebo tebe zastavím svojí brokovnicí. Tak, nastupovat Ashley, je to na mě, tato jízda. Ale práskni do kopit, sakra, tágo, nemám na to celý den, to už jsem tam mohl, kdybych chtěl sledovat tu jízdu taxíkem, tak bych tam jel vlastním autem. Sakra, mě ten černý chmelomok dává. Ne! Ještě na poslední chvíli přejeďte tu feťačku. Jsi v pohodě, Ashley, no, ty neskoušej mě, tágo, neskoušaj tohleto. Tak, tady pojď, prosím tě, Ashley, ať už tu misi dokončím a dokončím tenhle part. Děkuju, Ashley, že se sfetovala zrovna na konci mýho partu. Chválím. Co, ona jenom něco kouří? Já myslel, no tak kouřit něco, to ještě není tak zlý, jako si něco píchat, ne? Já vím, že nejsem moc, ale jsem tvoje, to je opravdu tyhle ty vyděračský prostě typy lidí, ty jsou nejhorší, jako... Ne, já už to nikdy neudělám za 2 týdny, bum, už zase lítám v drogách, brácho, přijď mě zachránit, díky, že jsi mě zachránil, já už to nikdy neudělám, bum, za týden jsem znova v tom, paráda. Ještě štěstí, já děkuju bohu, že nikoho takového ve svém životě nemám. Ty jsi ridikulózní, opravdu. Konec mise, děkuju. Tak teď konečně už můžu zase po dalších 10 minutách ukončit part, prosím tě, zastav se, taxíku, díky. Tak, dojdu si pro Vestu, ale hlavní je, že to tu ukonču, příště dáme misi pro Billyho. A pokud se vám líbilo, víte, co máte dělat, jako vždycky, lajky, komenty, pokud se vám líbí celá tvorba, dejte odběr, podívejte se na facebookovou stránku mojí a mezi tím, papa, dobrou noc a pozdravujte. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.